Tak, na to, že tím vlakem teďka jedeme nějaký 3 hodiny. I přes jsme dostali jídlo normálně. Dostali jsme tady krabičku. Všichni jsme jeli před nám to jen tak naházeli. Když jsme jeli sem. Teďka tam dostali jsme krabici. Dnes máme svačinu. Jo. Ne zase to sami jsme měli předtím. Tady jsou sejry. Marmeláda. Tady nějaká hůzka, to minule nebyla. Takováhle hůzka. Tady nějaký, to bude něco sladkýho, nějaký dezertíček. No, tady je si nějaká sladká. Něco jako biskupský chlebíček. Tady nějaký sladký loupáček. Druhá houska a džusíček, no. Tak jsme dostali dneska zase jídlo.